Určitě si tuto minihru všichni pamatujete. Midnight Motorist. Je to už 6 let, kdy jsme ji mohli poprvé hrát ve Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator prostřednictvím herního automatu. Avšak troufám si říct, že spousta lidí ani po 6 letech nezná její význam. Vlastně je možné, že nikdo její význam ještě zcela nezná. Pojďme si tuto minihru rozebrat a mimo faktů si pojďme říct i teorie, které se za touto minihrou skrývají. Ale než začneme, pojďme si to udělat víc atmosférické. Minihra začíná s běsilou jízdou po dálnici. Již v tento moment máme na výběr, jak minihrou budeme procházet dál. V případě, že bychom jeli dále rovně, dorazíme do cíle, sečte se nám nazbírané skóre a minihra končí. Ovšem uprostřed naší cesty projedeme i kolem nenápadné odbočky, do které když se vydáme, hra změní svůj audio a grafický vizuál a my se najednou ocitáme v hlubokém, chladném, deštivém lese. Na naší cestě si můžeme povšimnout další odbočky, která je okem naprosto přehlednutelná. Hra nijak nenaznačí, že zde můžeme odbočit. Cesta vede na prázdnou louku. Potom, co se dokocháme výhledem do ničeho, nasedneme zpět do auta a pokračujeme v jízdě. Jako další zastávku narazíme na budovu s nápisem JR's, u které stojí tento neznámý muž. Když se k němu přiblížíme, řekne nám: No tak, víš přece, že tu nemáš co dělat. Nedělej to těžší, než už to je. Poté, co nasedneme zpět do auta, chvíli ještě pojedeme lesem, dokud nenarazíme na náš domov. Když přijdeme domů, povšimneme si postavy v křesle, která říká: Nech ho dnes večer být. Měl náročný den. Vydáme se tedy dál do domu, kde narazíme na dveře. Řekl jsem ti, aby si nezamykal dveře. Tohle je můj dům. Nebude mě takhle ignorovat. Otevři ty dveře. Zkusím najít cestu dovnitř zvenku. Když dům obejdeme, abychom se do pokoje dostali, naskytne se nám pohled na rozbité okno a stopy mířící do lesa. Zase tam utekl. Bude toho litovat, až se vrátí. Ovšem krom lidských stop jsou tam i tyto. Animatronické. Kdo je ta postava, za kterou hrajem? Proč tam jsou ty stopy? Co má tohle znázorňovat? Proč nám tohle FNAFko dělá? Já si chtěl jenom zahrát minihru. Každopádně děkuji Matanojovi, Stevenovi, Míši a Demonovi, že do této scény poskytli svůj hlas a nadabovali postavy v minihře. Jste boží! Tato minihra vzbudila v komunitě spousty otázek a v podstatě žádnou odpověď. Absolutně nevím, kde začít, protože je tu spousta věcí, o kterých si musíme promluvit.
Co tedy víme? Pojďme si minihrou projít znovu a vyzdvihnout veškeré detaily, od kterých se pak budeme odpichovat v teoriích. Jak už víme, náš protagonista na začátku minihry jede autem. Fialovým autem. Když budeme brát v potaz, že zběsilá jízda po dálnici je součástí tajného pokračování minihry, je vidět, že postava má dost na spěch. Od chvíle, kdy odbočíme do lesu a hra změní jak vizuál, tak hudbu, je minihra v souborech hry pojmenována jako Later That Night, tedy později té noci. Po chvíli jízdy autem narazíme na již zmíněnou louku. Není úplně pravda, že se na ní nic nenachází. Vlevo nahoře se nachází hromada hlíny nebo kus kamene, tak nějak to vypadá. Ale to je vše, čeho si na louce můžeme povšimnout. S objektem nejde nějak interagovat a zkrátka na nás už nic víc nečeká. Naší další zastávkou je JR's budova, což je dost pravděpodobně nějaká restaurace nebo hospoda. Opovaž se mi říct, že JR's je ta fanhra. To není kánon! U budovy stojí tato zelená postava a jak už víme, řekne nám, že zde nemáme co dělat. Dává nám tak najevo, že je náš protagonista zřejmě výtržnické povahy a provedl něco, díky čemu už nemá do budovy přístup. Jakmile dorazíme domů, zjistíme, že nebydlíme sami. Hned ve dveřích si povšimneme postavy sedící v křesle. Těžko říct, jestli se jedná o muže nebo ženu, která nás varuje před další postavou, mužskou postavou zamčenou v pokoji. Říká nám, ať ho necháme být, že měl dnes těžký den. Jsme tedy tříčlenná rodina, teda co alespoň víme. Tady nastává moment, kdy můžeme být utvrzeni v tom, že je s naším protagonistou něco špatně, protože se před ním postava v pokoji zamkla a to našeho protagonistu dost naštve. Nevíme, co přesně po postavě v pokoji chceme, ale rozhodneme se tam za každou cenu dostat. Takže si obejdeme dům, abychom se tam zkusili dostat oknem. Ovšem zápětí zjišťujeme, že postava, ke které se snažíme dostat, už v domě není. Rozbila okno a utekla do lesu. Soudě podle stop vedoucí od okna do lesu. Nebo byla unesena? Proč by postava okno rozbíjela, když ho může normálně otevřít? A proč se u okna vyskytují i animatroničí stopy? Tak, co jsme si řekli veškeré potřebné detaily, se můžeme konečně vrhnout na... Vím, že čekáš, až to řeknu. Definitivně čekáš, až to řeknu. OK, jdu na to. Podle této teorie je postava, za kterou hrajem, William Afton. Čekal něco jiného? Podle této teorie minihra vyzobrazuje rodinu Aftonových a navazuje na jednu z Williamových vražd, konkrétně na tu z FNAF 2 v minihře Take Cake to the Children, což je první Williamova vražda, kterou jsme mohli ve FNAF hrách vidět. Jak víme, v minihře Take Cake to the Children hrajeme za Freddyho a naším úkolem je rozdávat dětem dortíky. Ovšem v pozadí minihry si můžeme povšimnout dítěte stojícího venku mimo budovu. Pláče a chtělo by k nám dovnitř. Po pár vteřinách k dítěti přijede fialové auto, ze kterého vystoupí Purple Guy neboli William Afton. Dítě začne brečet ještě víc, až se z něj najednou stane duch. Dítě bylo zabito. Purple Guy následně nastoupí do auta a z místa činu ujíždí. A to nás přivádí na začátek minihry Midnight Motorist, kdy v šoku prcháme z místa činu k sobě domů. Je zde otázka, proč je Purple Guy William v této minihře oranžový, když je v každé jiné hře vyzobrazen fialovou barvou. Těžko říct. Já se přikláním k tomu, že je to z důvodu, abychom byli více zmateni a neměli bychom odpověď na tuto minihru tak jednoduchou. Nuže, víme, že William je nepředvídatelný, geniální a šílený. Víme, že je schopen udělat cokoliv, aby získal to, co chce. Proto, když dorazíme k JR's, nám zelená postava řekne to, co řekne. Utvrdí nás jakožto hráče v tom, že je náš protagonista problémový. Co o Williamovi ještě víme je to, že má ženu a 3 děti. Elizabeth, Crying Childa a Michaela. No jo. Ale co Williamova žena? Jméno jeho ženy je nám dodnes neznámé. Když přijdeme domů, setkáme se s postavou sedící v křesle. Tato postava je Michael Afton, tedy starší bratr Crying Childa. Postava, o které mluví a ke které se snažíme dostat, je Crying Child, tedy jeho mladší bráška. No jo, ale co Williamova žena a malá Elizabeth? Pojďme si říct, v jakém časovém rozmezí se minihra odehrává. FNAF 2 se odehrává kolem roku 1987. Tedy pojďme si stanovit, že se jedná o období mezi lety 1980 až 1990. Takže vražda, kterou ve FNAF 2 vidíme a kterou začíná tato minihra, by se mohla taktéž kolem onoho roku odehrávat. Možná dřív, možná později. Pro toto časové rozmezí. Víte ale, jaká FNAF hra se odehrává v tomto časovém rozmezí? Sister Location. V Sister Location zjišťujeme, že Baby, hlavní animatronic Circus Baby Party, je posedlý duší Elizabeth, Williamovy dcery, kterou samotná Baby zabila, když se k ní Elizabeth přiblížila, aby se od ní vzala zmrzlinu. Takže důvod, proč Elizabeth zde nevidíme, je ten, že je mrtvá. Co se týče Williamovy ženy, těžko říct. Její postava je jedna z nejzáhadnějších, možná nejzáhadnější v celé FNAF sérii a nevidíme ji v žádných hrách. Proto se předpokládá, že je dávno po smrti a William je tak sám. Vzpomínáte na tu louku, kterou během minihry navštívíme? Předpokládá se, že to, co na ní vidíme, je hrob.
hrob Williamovy ženy. Když vezmeme v potaz, že Crying Child ještě nebyl kousnut Fredbearem a stále žije, vyjde nám, že se děj minihry odehrává mezi lety 1980 až 1983. Všechny události do sebe zatím zapadají. Celou rodinku máme tedy pohromadě. Ale pořád je zde otázka rozbitého okna a záhadných stop. Spousta lidí, nebo minimálně já, si mysleli, že místo, které William myslel, když řekl Zase tam utekl. Bude toho litovat, až se vrátí. je Fredbear's Family Diner, což je stále možné, když budeme brát v potaz, že se vražda, kterou ve FNAF 2 vidíme, odehrála chvíli po otevření restaurace, ve které potom ve FNAF 2 pracujeme, krátce předtím, než se Fredbear's Family Diner zavřela. Ovšem doslova Crying Childův charakter je ten, že se animatroniků bojí, takže možnost, že utekl do Fredbear's Family Diner, můžeme vyškrtnout. Zůstává nám tak jediné místo, kam by mohl utéct, a to je na louku v lesích, k hrobu jeho mámy, Williamovy ženy. Tím pádem má lokace s loukou význam, kruh se nám tak krásně uzavírá a náš příběh tvoří krásný celek. Nebo ne? Jak už jsem zmínil, okno bylo rozbité a u něj jsou animatronické stopy. Naskytá se nám taky možnost, že byl Crying Child unesen právě tím animatronikem, kterému stopy patří. Ale co je to za animatronika? Máme tu dvě možnosti. První je ta, že se jedná o Spring Bonnieho, konkrétně o jeho kostým. Napovídat nám to může jedna velmi výrazná změna, která přišla s Freddy Fazbear's Pizzeria simulátorem. Mluvím o Springtrapovém redesignu. Když se na stopy podíváme blíž, vidíme, že má otisk 3 prsty, což nám dost zužuje výběr animatroniku. Ovšem mezi všemi animatroniky vyčnívá právě Springtrap, který díky redesignu má také nově 3 prsty na nohou místo 5. Ovšem nedává moc smysl, proč by to měl být právě Spring Bonnie nebo Springtrap, protože prostě krom těch prstů neexistuje žádný důvod, proč by to měl být zrovna on. Další teorii je, že se jedná o Nightmare Chiku. Ta má taktéž 3 prsty a okna, která vidíme, jsou ve stejné pozici, jako to je ve FNAF 4 hře v pravé chodbě. Díky knize Tales from the Pizzaplex B72 nebo B72 víme, že Nightmare animatronici jsou skuteční a nejedná se o žádný výplod mysli. Ale zase stopy nevypadají, jako kdyby je měla udělat Chica, protože má spíš drápy. Proč je to tak složitý? Fajn, stopy k této teorii nedávají moc smysl. Pojďme ji tedy trochu pozměnit. Tak tedy, přesuňme se do roku 1983, krátce po incidentu ve Fredbear's Family Diner, kdy byl Crying Child zkousnut Fredbearem. Naše teorie zůstává stejná, jen s tím rozdílem, že změníme postavy. Takže v této verzi teorie je postava v křesle Williamova žena. Postava, ke které se dobýváme, je Michael Afton a náhrobek na louce patří nejmladšímu členu rodiny Aftonových, Crying Childovi. Poté, co se vrátíme domů, nám postava v křesle řekne: Nehodl dnes večer být. Měl náročný den. Po události ve Fredbear's Family Diner je celá Aftonová rodina zdrcena. Především tedy Michael, protože on je ten, co incident zapříčinil. To je důvod, proč postava v křesle říká to, co říká. Michael si to dává za vinu. Vyhýbá se světu a nechce s nikým mluvit. Proto se zamkl v pokoji a potom, co si objedeme dům, řekneme: Zase tam utekl. Bude toho litovat, až se vrátí. A kamže to utíká? K náhrobku jeho brášky na louce, protože ho provází pocit viny, jak už jsem řekl. A nebo tady můžeme aplikovat klidně i tu Fredbear's Family Diner jako místo, kam utíká, protože je to místo, kde byl Michaelův bráška zabit. Ale ty stopy... Ty stopy! Jediná možnost, která mě teď napadá, je jakási forma Crying Childa, která Michaela pronásleduje. FNAF je sci-fi, to víme. Je možné, že Crying Child teď Michaela pronásleduje jako duch, ať už ve své lidské formě, nebo klidně jako ve Fredbearové formě. Proto po sobě ve fyzickém světě nechává animatroničí stopy. Já nevím, napadá vás lepší teorie? Sloužilo by to tak jako dobré vodítko pro příběh této minihry. Ale když se odpíchneme od modelu Nightmare Fredbeara, má 4 prsty, což zase nevychází. Já to vzdávám. Tyhle stopy jsou stále záhadou a kdo ví, jestli nás Scott jen netýzoval na něco, co se v budoucnu mělo vysvětlit, ale nakonec změnil plány, jako to už tolikrát udělal. Vlastně tohle všechno, co jsem vám řekl, je jen teorie. Herní teorie. Vlastně díky oné Tales from the Pizzaplex knize je možné, že se ani nejedná o rodinu Aftonových. Ale o to se chci pobavit v samostatném videu, ač toto video netrvá hodinu. Takže jsme se vlastně dopracovali k jediné rozumné teorii, kterou ani nejsme schopni vysvětlit celou. A tak tato minihra zůstává i po 6 letech stále jednou z nevyřešených záhad FNAF světa. Já jsem kaput. Jestli to nevíte, rozjeli jsme na tomto kanále členství. Stojí pouze 60 korun. A jaké výhody díky členství získáš? Mimo to, že mě tím fakt obrovsky podpoříš, budeš mít videa k dispozici o den dřív než ostatní a v komunitní záložce budeš mít spousta zákulisních informací, na čem pracuju, na co se můžeš těšit do budoucna a tak dál a tak dál. Taktéž získáš ke svému jménu velice stylový odznáček, bráško, a budeš zmíněn na konci každého videa.
To nejlepší jsem ale ještě neřekl, budeš mít přístup k videím, které jsou pouze pro členy. Už jich mám pár v přípravě a myslím, že se určitě máš na co těšit. Tak na co čekáš? Přidej se k Fredls ještě dnes. Děkuji moc členům za podporu. Jmenovitě Marfulíkovi, Petrovi 124, Uzdidorovi a Recenze Tech. Děkuji moc, borci. Chtěl bych tě taky pozvat, jak už to bývá zvykem, na náš Freddy and Friends Discord server, kde jsem já, Dimon, Apekr, Matanoj, Kupta, Steven, hej, nejlepší FNAF CZSK komunitní server na světě. Připoj se, je tam spousta zábavy, spousta pokeců, FNAF novinky, můžeš si tam s náma popsat, whatever, prostě tam běž, odkaz máš v popisu. Tak, tohle je už opravdu vše. Děkuji za pozornost a budu se na vás těšit u dalšího videa, takže se mějte a příště čau.